Třetí dostih dnešního odpoledne cena moravskoslezského kusáckého spolku byl v tuto chvíli odstartován. Ve vedení je to Šanek, ale v tuto chvíli Cvála, také Cvála Just Call a vůbec celá koně, kteří byli na prvních třech místech, nám zacválali. Kůň číslo 3 byl dostihovou komisí diskvalifikován. Ve vedení je to Light Petit Venus, Romalí, tu stále kůň číslo 3 Cvála. Do vedení tak přechází Backfalo Smithy s Davidem Dobrovolným, za ním Romalí, zvenčí Light Petit Venus, Just Call, Naska OV, Easy Winner, Macy's, ale při výběhu na protěhlou rovinu ve vedení stále končí slovo 9 Backfalo Smithy, zástupce stáje Skré, vedle něj kluše Light Petit Venus, třetí stopou útočí Just Call, za nimi pak Romalí a Naska OV. Oni koně jsou zatáčen před cílem a Cvála Backfalo Smithy, kterého podbíhá nějakým záhadným způsobem Romalí a získává tak náskok. Romalí na první pozici, na druhé pak Light Petit Venus a třetí je Just Call. Romalí ve vedení, ale Just Call nyní útočí. Romalí, Just Call a Light Petit Venus. Romalí stále první. Dále na druhém místě Just Call, ale Romalí stále ve vedení, ale Just Call útočí a stihne to. Just Call první, Romalí druhá, třetí, Light Petit Venus. Dále pak Naska OV, Backfalo Smithy a Easy Winner.